get some tequila. Takže basené lidi, já vás vítám u dalšího videa a jsem tady s tou kulatou věcí jmenem Fidorka. Jo, jsem tady s Fidorkou. Jo, nazdar. Půjdeme dělat nějaký kravinky. Asi to bude dost sestříhaný, takže čouvi, čouvi, čouvi. Jasně, no. Takový ten běžný hovor jako s tím největším šulínkem na planetě. Ať už si to představíte, že ten největší šulínek je tady slešna na ty, anebo jsem to já. Jo, já jsem totiž, to vám řeknu historku. Fidorka si chtěla kupovat Fjorda a zaviděla mi strašně toho šedivýho, protože měla, jak my mu říkáme, paprika. Paprika, ano, ano. Paprika, tak... paprika? Tak... tak mi zaviděla toho šedivýho a já říkám, ať si ho koupí, ne? Takže si koupila šedivýho a ještě jednoho, kterýho plánuju, kdo sleduje náš Facebook, tak asi ví. Mě ty brýle spadly do hajzlu! Spadly mi brýle do hajzlu! Jo, moje historka, jak jsem byla... jak jsem byla, já jsem byla se školou v Rakousku a já prostě jsem prostě normálně, teďka tady bude erotická scénka, já jsem se prostě šla vysprchovat, to normální lidi nedělají, že jdou do sprchy, jako jo. Vůbec tady slečna na ty taky nechodí do sprchy, vůbec třeba nemije vlasy, jako jo. No jasný. To vůbec. On je takový ten přírodní typ, víte. Co se nemije. Ne, to ne, to by na ty životě nebyla, jako jo. A prostě, jako, já jsem se prostě šla vysprchovat. A teďka prostě, jako, jsem prostě šla do té sprchy, snudala jsem si prostě brýle, protože já jsem brýletý člověk, mají brýlon, krtek, prostě černý brýle, bílá hublo. A prostě, já jsem se snudala a on tam byl otevřený, odklopený záchod. A samozřejmě, jako já jsem se vysprchovala a teďka jsem šla ven z té sprchy. A já prostě nemám ty brýle, tak samozřejmě vůbec nic nevidím. A já jsem na to šmátla a oni čouhali přes ten okraj. Já jsem po nich šmátla a netrefila jsem se do nich. A teďka samozřejmě, jako co nic jiného, než zavrávolali přes okraj a spadli do toho záchoda. Tady bože. Úplně, to ještě jako není vše, jako jo. A já úplně teďka do toho tu záchoda spadne. A já jsem byla se čtyřma holkama. Na pokoji. A teďka všude ticho. A já jen z toho hajzlu úplně takhle. Kurva, mě spadly brýle do hajzlu. Všude ticho a já nejenom takový jdu z toho záchoda. Kurva, mě spadly brýle do hajzlu. Pane bože. Smoke weed every day. Já tě vidím, jak jsi sekla úplně v tom traktoru. Traktoru? Bagru. Bagru. Jaký? Víš proč? Protože bagr. Víš, kamo, jaký... to vypadá jak moonwalk. Víš tě? Jo, úplně. Že nejsem na svém počítači, ale jsem proto na to tak cvaká. Jo, ono to fakt cvaká. Tak... Jo, tlačítka. Cože? To jako tak hodně? To ne, to nemůže být pravda. Uslyšíš na video. Ty vole, tady taky budu cvakat úplně do toho. Ne, tak takhle zase ne, jako, ale... Jo, to si mi připomněla, my jsme na to, hashtag svině na ty, jo, my jsme měli učitelku na angličtinu a mě tak totálním způsobem nasrala, tak jsem se urazila. A měli jsme počítače a já do toho, a já do té myši. A takovým stylem jsem klikala na každý tlačí, takhle jako vždycky, když jsem chtěla kliknout, tak opa. A ta učitelka, kdo tady s tím mlátí a já, nevím. Já to mám zavřený. Co ty děláš? Kamo, to je Maxi Pesvík? Kde? Co to je za psa? To je jak Maxi Pesvík vypadá jinak, ne? Maxi Pesvík má rumovej ten, ne? Náhrdelník. No, tak tady je šátek, že jo, červený, tak... Viděla jsi tady o půlnoci. No, tak to já tady jsem jedině o víkendu a když máme já se tady sekla. Ne! Jdu tě zachránit! Fidorko, pomoc mi! To běží. Jo! PS. Jo!
No, tak zachraň mě. Já nevím, jak ti mám pomoct, Fedorko. Hlasím ti oříšky a Fedorky. Je, já to zkusím nějak měla. Jo, už ti házím, prosím. No jo, dej mi oříšky a kurde. Sakra, jak jsi to dala, šup. Kam jsi to prorvala. Počkej, zastav a koukej na můj obličej, jo. Tohle je nejvíc sexy věc a musí jí mít každej. Sleduješ to? Bam, bitch. Jo, já mám takovýhle, ale růžový jako a takový úplně jaký monokl. Ne, ty máš monokl, ale já mám takový úplně jako brejlexovat. Jaj, a víš, jakou to má barvu? Jen růžová to může být. Já jak se používají nůžky. Oh yeah, zkus druhou stranu. Oh yeah, druhá strana je špičatá. Oh yeah. Druhá strana je špičatá, s tím já neumím, oh yeah. Já vím. Bločky, frčky, uniforma, čapka. Neumím zpívat a vím to o sobě. Yeah. Já jsem toho máslo na hlavě. Kamalo, on fakt vypadá jako když má máslo na hlavě, on to má jaký mastné vlasy úplně. Ty máš taky máslo na hlavě. To, hele, řeknu ti něco, udělám ti reklamu. Nemáte na celého koně, je to pro vás strašně moc velká cena a strašně moc peněz za to musíte dát a dali byste jenom polovinu, mám pro vás řešení. Vemte si polovinu koně, tento přístroj vám pomůže. Wiu. To je taky úplně po zadku. Jo, hele, to ti řeknu mě, víš proč je zadek rozkrojený jakože svisle a ne jako, chápeš to vodorovně? No. Protože když jdeš ze schodu, tak aby tě neklapal. Vylítnout nahoru, ale mém koni by musel nalout skříla. Musím si dojít pro Red Bull. Kamo, to ti řeknu, v soudu, jasně. V Americe, nebo jo, kde? No, tak jeden chlap soudil Red Bull, protože když vypil Red Bull, tak mu to nedalo křídla a on ten soud vyhrál. Já vím. Tak od té doby už se neříká Red Bull vám dává křídla. Ne, ale jako něco ti jaký řeknu. Můj táta chodil, on pracoval v T-Mobile, jako prostě že plánoval věži, kde byl prostě stát, blablabla, tak prostě. No. Prostě pracoval v T-Mobile. A měli tam prostě pracovní auta. A na zpětných zrcátkách bylo na každém autě napsáno, to co vidíte ve zpětném zrcátku, je pouze odraz. Odraz? Je odraz, co vidíte za sebou, jo? Ježišmarja. Ale jako kam bychom měli jít do zaměstnání, tak jakože jeden týpek z naší třídy si dělal pavřeký test a víš, co mu vyšlo? Co? Asfalter a pokojská. Pokojská, jako jo. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding. Takže my se tady s váma už rozloučíme, byla to taková kravinka. Jestli se vám video líbilo, jestli se vám líbila Fedorka, tak se podívejte na její kanál, určitě má dost úžasné videa. Má tam video i s Taniou a možná se i v některém objevím já. Jo, určitě. Jak si podívím ten nový mikrát, tak... Takže chceš něco zkázat fanouškům? Já žádný nemám. Mojím. Prvná, no, nemám. Takže vzkazuju. Odebírejte Natku, je to fakt úplně super člověk, který si určitě zaslouží váš odběr a like, takže prostě dejte paleček nahoru všem jejich videjkám a prostě tak. Takže my se tady s váma definitivně loučíme a čusák. Nazdar.